Tady Jonathan Frakes dovolal se do studia. Říká se, že je pero mocnější než meč. Ale co potom řekneme o takovém mikrofonu? Rozhlasoví moderátoři dokážou oslovit miliony lidí a ovlivnit jejich myšlení. Mají provokovat, bavit, vzdělávat i šokovat. To vše ve jménu takzvaného dobrého rádia. Přes zdání demokratického vztahu mezi moderátorem a rozhlasovými posluchači silnější pozici má moderátor. Cvaknutím tlačítka může volajícího kdykoliv vypnout. Ale co když moderátor svého postavení zneužije? Když se z mikrofonu stane strašlivý nástroj. Je to ještě dobré rádio? Volající. Ahoj, já jsem Barry. Mě nezajímá. Clive Kincaid byl jednička mezi moderátory. Jeho noční proud byl tak populární, že se měl vysílat po celých státech. Jistě Clive se živil na úkor ostatních lidí. K ničemu jinému je v životě nepotřeboval. Obzvlášť ne své posluchače. Bral je pouze jako čísla a čím víc lidí mu volalo, tím byl on sám slavnější, bohatší a mocnější. Jako létající talíř. Takže vy věříte, že jste viděla ufony. Tak já vám něco řeknu, madam. Vy máte v hlavě asi pěkně vymeteno, když z vás vypadne taková pitomost. Proč tomu nechcete věřit? Protože jste husa, pálí vám to jako 2watový žárovce. Povězte, jaké je to žít s takovým zabedněným mozkem. Já jenom říkám, že jsem seděla doma na dvorku Těšilo mě, madam. Další, jste v Kincaidově nočním proudu. To je Clive Kincaid. Ne, tady Ricky Ricardo, ať už se sjíždíte čímkoliv, co se radši dorazit. Já se jen chci ujistit, že mluvím s Clivem Kincaidem. Další magor. Uvolněte linku. Dobře, tak povídejte. Chci se zeptat na vašeho syna Robbie Griffena. Nerozumím. Robbie Griffin, pamatujete se na něj? Jo, je čas končit, papásinku. Dneska je to samej ulítlej pošuk. Za chvíli pokračujeme, takže zůstaňte ještě na telefonu. Clive, máme tady problém. Jaký problém? Neslyšíme volajícího, jako by si povídal sám. To bych mohl. Tak mi sem už ty pošuky nepřepínejte, jasný? Svědomí není hlasem božím, ale darem božím. Já už se z toho zblázním. Má pravdu. Tady Clive Kincaid, posloucháte živé vysílání nočního proudu. To jsem zase já. Každej pošuk smí volat jenom jednou, takže s Bohem, mladej. Proč ho sem dáváte? Není tam. Neřekl jsem to dost jasně. My neslyšíme. No tak, tady Kincaidův noční proud. Vy jste mi neodpověděl. Pamatujete se na Robbie Griffena? Jo, pamatuju se na Robbie Griffena. Jestli myslíš, že si vyčmuchal něco důležitého z mého života, tak si na omylu. Nashledanou. Noční proud, poslouchám. Zkoušejte, co chcete, ale mě se nezbavíte. Proč jste nikdy nezavolal nebo nepřijel na návštěvu? Co se děje? Já to nechápu. Nikoho neslyším. Tak co je? Tohle je všechno strašně divný. Dobře, tak to vyřešíme. Proč ne? Já jsem byl vždycky ke svým posluchačům upřímný, tak poslouchejte. Hele, projížděl jsem přes Fort Wayne v Indiáně a někoho jsem potkal. Strávili jsme spolu noc. Jasné? No a za pár měsíců mi zavolala, že se mnou prý čeká dítě. Nikdy jste svého syna nenavštívil ani mu nezavolal. Ne, jednou jsem se za ním stavil, když jsem zase projížděl Fort Wayne. Chtěl jsem ho najít a taky našel. Jel jsem se podívat k němu domů. Viděl jsem, jak si tam házel tenisákem mozeď. Vypadal úplně jako já. Chtěl jsem jít za ním. Ale neměl jsem odvahu. Něco jste vynechal. Měl jsem baseballovou rukavici. Kdo je tam? To jsem já, tati. Robbie. Robbie je mrtvý. Zemřel loni v létě. To je schýza. Kdo je sakra Robbie? Nevím, musíme něco udělat.
Clive? Clive? Clive, odemkni dveře. Na co se to dívá? Clive? Clive? Zavolám Artyho. Co sakra chceš? Proč mě nenecháš na pokoji? Nikdy jsem dítě nechtěl, chtěl jsem kariéru. Krucinál fako. Co by dělal s Harantem? To snad není pravda. Co to dělá? Přeskočilo mu. Jasně, že jsem na tebe myslel. Nemůžete to zarazit? Já se o to snažím, ale ovládání nefunguje. V pořádku, tati. Zvoral si to. Víš to ty a vím to já. Neříkej mi, tati. Můj syn je mrtvý. Chci si s tebou povídat, tati. Klapni! Sklapni! Drž hubu! Nech mě! Přestaň se do mě navážet! Nejseš můj syn! Zmizni z mýho života! Čí byl ten hlas v telefonu? Byl to skutečně duch mrtvého syna, kterého Kincaid před lety opustil? Dělo se něco neobvyklého, protože přesně v 10:25 Blesk vyřadil z provozu linky vedoucí do studia. Podle oficiálních záznamů telefonní spojení nefungovalo. Ale právě v ten okamžik začaly záhadné telefonáty Robbie Griffena do studia. Mimochodem, tehdy se Kincaid objevil v rádiu naposledy. Což je zvláštní, protože tu noc měl jeho pořad největší sledovanost. Je tento příběh o rozhlasovém moderátorovi založen na skutečnosti? Zavolejte. Stal se opravdu příběh, na kterém jsme založili tuto duchařskou zápletku? Nikoli. Tohle se nestalo.